Raki per not. Ena. Mene, dai, dai, dai. Dai! Sto, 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 sto! Už je ten druhý, ale tak nás tak něho vyňoval. Jsem v boxu, stop! Fajn! Je to ono, ale je to někdo, je to někdo. Vystup, jak dostaneš z bomby. 36? 39, tam před tebou. Tam další, to je další duo jo. Tam. To pod sebou, halo, čajmy, vole. A však v klidu ne. Proč, no, však tady je solo, vole, to je free kill. Stop. Klikej, vole, to je, jak dlouho trvá. Je v nešejku, Promiň, že vdýchám. Kámo, držím ho kvůli. Kraklej. Dipa je tady u mě. Ne, on jde do traku. Ne. Spas, konečně kámo, spas! Letí, letí, letí! Nahoře nad náma? Jasně, se, jo. Máš splše? Ty fast? Mám, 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 kde seš? Tam pacha. Dobrý, jdem? Jo. Tady, tady, tady dole. Na, tady, tady, tady naše, sorry. Ještě níž, mě. Jo. Ještě šli do někam. Sto! Kokon, jakej Felix jsem mu zahal. Tam je ten launchpad nahoře, ne? Ne, já mám launchpad. My jsme ho zaboxovali ten launchpad, tam je zaboxovaný launchpad někde. Pod kounou. Jo? Jo, pod kounou launchpad. No, dále. Tady možná. Ne, bridge. No, tady možná brekolé rovnou. Lidi rychlejš, když máš to, takhle ten ten, no, asi nevím. Ne, podle mě trochu. Tady máš to. Rovnou dáš ten. A ty dáš ten. Aj, vony. Já vidím. Nahoře i dole. Když tomu nahoře dám strašný beam, jestli bude ještě chvilku. Pojď ke mně, já pednu. Pojď ke mně. Já crack. No, ok. Pocuji, 20! 20! Má jedno, má jedno! Nemá, ty skemer! Má! 80 tak, vole! Na jedno! To je stejný. Mám za 40 a pořád je. Takže fakt byl v tom buši 0. Znamíčka, jdu. Pam pam. Koko zalijem. Máš med? Ne. Chvala mi, co mi, když jedno kradeš. Co máš, vole, já nemůžu za to, že to nedorážíš. Už aj mi syndrom chytáváš, nebo co? No, tak jako nedorážíš doslova. Ty vždycky jako zažádeš zrovna toho druhého, i když máš třeba no, slohá. No, ne, když no, mám, no, když jo. Mám, když, ne, no, jo, když no. Mám, já musím hrát. Samozřejmě. To bylo, to byla extrémní storka, Patriku. To bylo vážně docela. Že mi to je výhra, doufám, že ti to je jasné. Jo, je mi to jasné. Že většina z nich je solo. Kolik mám killů? Já mám 6, mám. Já mám 4, mám 10 jo. Okay. Mám za insane. O, to je někde. Já mám ty speše pořád jo? Rychlý. Tak pojď ke mně, popneme a tam rovnou budou týpci.
Hajde. O, zlatá, počkej. To je solidní, ne? Jo, tady. Můžem, vím. 41. Minus 0. Mám perfektní inventář. Postřílí po mě? Ty bylo hrát jak nule. Já si zabijem tyhle, jak jsme hrál celou hru. 40 znova. To se vyhlu, jo? Dobrý, já běžím s těma spletěma. Yes, já mám high. Co to bylo, p***o? Čiluješ? To musím volet hlavu. Jo. Čilu, čilu. 113, 113? Je to oba dva. Ne? Nice. A tam rovno další brikole. White! To máš? Jeden je white, ten uprostřed zhruba. Běžíme na high. Jo. Pod nahoru, nahoru, jo? Full ball, jsou dvou! Dvěstě! Já jsem to jednou zastal, no. Dole jsou, ještě pojď, pod náma. Tak tam námou. Mě boxu? Jo, je to. Kde je p***o? To čest? Kreklej! Potřeba by zjel tam to dole. Čík, utekl. No on špadem, vole. Aha. Můžu taky pednout. In. Ne, to dole. Dead! Sto! Easy, jak je to f***ing bullet. Zlatá šářka, jestli chceš. Já mám všechno zlatý, kámo, všechno. Já taky, no. Let's go! Všechno solo. Ne, p***o, ještě jedno dolo, musím. To je launchpad, ne? Nebo někde no, použený launchpad. Nevím, ty jsi říkal, že jo, byl tady, mám už pojď někde. Jako nemáš pět? Ne. Nemám. Pojď, tak pojď nahoru na tu věž, vole. Okej. Okay. Já mám splash ještě jedna, chci ho hodit? Splash? Dá, až někoho vidíme. Letí kámo, týpek leží nejvíc vysoko. Spray ho. Jak jsem dostal kámo magor. Nevím. A to 4? Tomu nedám hit ani za 24, ono může zavřít glider kámo, ale. Tapuj. 24? 24? 24? Nevidím. Já za ním, pojď. Pojď za mnou. No, to hlavně nerob. Kámo, ty jsi za tebou, ne? Kámo, šajmy. Škoda, že nemáme kany. Počkej, ne, nechoď tam. Tak. Střílej, pojď jen střílet. Pojď jen střílet. Ne, už deflik, kurva. Krekli, zlatý. Skull, svině. Ne, ta co se dělají basicu v tom. Protože funguje ten splash tady s tím? Ne, má. S tou kostkou? Ne. Ne. Já jdu se, vole, slest. U mě? Asi? Asi se slyšel tady. Jo, jsou tam bacha za stromem, za tebou. Co to zbyla, po tvé hodil splash? A tady už je lás, nebo co? Ty lást, co s ním uděláme? Co s ním uděláme s tím lástem? Ne. Co? Ne, musím ho najít nejdřív, ale. Tím bych začal. Uděláme bootman klasik, okej. Tak jo. Jde se portál temno nahoru nebo nejde? Jo, ale chcítneš, jak to skončí. Jak to? Jo, a jo, to není ten, jo, chápu, on to není z toho launch, půjde, promiň. Jako můžem mu exploitnout do boxu, vole. Když budem v té kostce. Co to je za krutej nerpí? Ani nevím, že tady je.
jako někde se schovává nula. Je něco vevnitř? Ale nějaký bunkr, vole. Ano, může mi tady to kostkou nahoru tady a pak skočit, že jo, to ti dá ten boost. No to odletíš do zóny, nebo musíš si tam postavit stěny, vole. A můžete... Fakt si chvala zónu, no.